Na 200 turistů a cyklistů dorazilo na 9. ročník již tradiční akce s názvem Strakonické vítání léta. Součástí události byl i pochod kapra Jakuba, což je výlet určený dětem, pro které jsou na trase připraveny i nejrůznější úkoly. Tento pochod se letos konal již po 12. Cyklistický a pěší výlet byl odstartován v 10 hodin dopoledne. Pro cyklisty byly připraveny 3 různě dlouhé trasy, které začínaly od 19 přes 39 až po 59 kilometrů. Cyklový let, kterého se zúčastnilo okolo 140 cyklistů, vedl přes Kadov, kde se mimochodem nachází největší vyklající se kámen, který lze rozpohybovat pouhou rukou. V letošním roce byly trasy zaměřeny především na krásné výhledy do krajiny. Turisté mohli navštívit například rozhlednu Pětnice u Záboří nebo vyhlídku v Čečelovicích, odkud je vidět krásné předhůří Šumavy. Pro milovníky pěší turistiky a Nordic Walkingu byla připravena trasa přes Modlešovice na Slaník. Tato trasa byla dlouhá okolo 11 kilometrů, navíc vedla okolo řeky Otavy, takže si účastníci užili krásnou, probouzející se jarní přírodu. Mezitím, co se turisté vydali na zajímavé výlety na Strakonicku, pokračoval na nádvoří hradu bohatý doprovodný program. Po celý den si návštěvníci mohli vyzkoušet vozítko Segway, které se mezi lidmi těšilo velkému zájmu, a jízdu na této novince si vyzkoušeli malí i dospělí. V odpoledních hodinách pak bylo připraveno několik hudebních a tanečních vystoupení. Krásné jarní počasí, které dosahovalo až 20 stupňů Celsia, přilákalo na Strakonický hrad během dne na 700 návštěvníků.